Čau, čau. Já jsem ta se Kvalno a vítám vás u nového videa, který je teda první po dvou letech. No, každopádně v dnešním videu bych se teda rád vrátil, že bych vám co budu vydávat. A zároveň bych vám i chtěl poděkovat a tak dále. Takže určitě budu rád, pokud dokoukáte tohleto video až do konce. Jo, a trošku mě bolí v krku, takže mi možná bude trošku už rozumět. Snad to nebude ničemu vadit, doufám. No a OK, takže asi můžeme jít na to. OK, takže nejdřív bych se s váma podíval na to, co jakože budu také natáčet, jak často budu natáčet a tak dále. Takže tak. No a videa bych chtěl natáčet asi tak jednou týdně, dejme tomu co. Jako ono, mám ještě v školu a spoustu dalších věcí, že jo. A jakože ty videa taky jako nejsou úplně lehký na sestříhání, že jo. A takhle, takže jednou týdně by za mě bylo docela jakože OK. No, a že viděl bych to, že tak, že jestli se mi to bude dařit teda každý týden, tak by to bylo asi každý pátek ve 4 hodiny odpoledne. Když tak, bych to pak už nějak měnil. Uvidím ještě, jak toto bude vyhovovat s tím, že teďka teda ještě ne. Vidím, tak, tak vidím pak ještě, jak se mi to teda bude dařit. Ale ten pátek ve 4 je za mě takový, jakože víte co, prostě po náročném týdnu, jo, přijdete domů a můžete se na mě dívat na nový video. To je úplně skvělá představa. Že teda v ty 4, to asi teda OK. No a co budeme vydávat, co budu vydávat, možná už jste si podle pozadí všimli, co hne. No a jo, teďka bych se chtěl zaměřit na věc, kterou už jsem teda před víc než 2 lety začal, no a jsou teda převážně let's play, které budu hlavně točit, že převážně let's play, tehdy to byly minimálně let's play. A vydal jsem jenom 2. Jako pamatuju si, že jsem měl natočený ještě 3. No, ale myslím, že jsem jako se stříhal, nevím. Ale pak už jsem se nějak nedostal k tomu ho prostě vydat. Nevím, prostě už jsem ho nikdy nevydal. A tak nějak jsem na to zapomněl. Ne, jako, nevím, no, jako, mě jsem hodně věcí a jakože tehdy už mě to pak, nevím, mě se nebavilo. Pak jako už teďka nevím. Ale každopádně teďka bych se teda rád vrátil. No a natáčel teda hlavně let's play z Minecraftu a Farm Simulatoru. Potom bychom, když tak, přidali něco dalšího. Vidíme. Jinak pokud byste měli ještě třeba zájem o to, co jsem točil předtím, nějaký jakože ten 3D tisk, tak jako klidně napište do komentářů. Zkusil bych udělat video na to, co chcete. Ale zase jako uvidím ještě. Takže tak. No a to s těma videama bude a asi všechno, no. A jinak to tak nějaký jako série. Aha. Asi bych chtěl nějakou jako hardcore sérii, bychom mohli udělat, jo. Takže to snad se vám to bude videa. No a já pak ještě uvidím něco, natočím se stříhem. A uploadnu to, uvidím ještě vaše reakce na to, jo. A když tak to pak nějak to. Každopádně to už bych tady teda nějak víc
ani moc nerozmlouval. Tohle už asi stačilo, dejme tomu. No a teď se můžeme jít rovnou posunout na druhou část. OK, takže druhá část teda bude poděkování. No a možná se ptáte za co. Někomu za 100 odběratelů. Jo, jako už to sice je nějaká chvilka, jsme to pokořili, už myslím to bylo, nevím, teď je přesně 11.10.2021, tuším, jo, chvilku potom, co jsem vydal poslední video, ale nějak zkrátka jsem prostě nenatáčel a na ten speciál jsem trošku zapomněl. Na natáčení všech videí jsem trošku zapomněl. Ne, já nevím. Všu. Jo. No, nevadí. Takže z toho odběratelů děkuju moc. No a jako takovou omluvu bych to pak asi udělal trošku větší speciál za 200 odběratelů. Ale co to bude, na to si musíte počkat. No a pokud chcete vidět ten speciál za 200 odběratů, tak hoďte odběr, pokud ho ještě nemáte. Protože poměr odběratelů k neodběratelům je asi nějakých 99% odběratelů. Takže prosím, dejte odběr, strašně tím pomůžete a jako nic vás to nestojí. Jako já jako budu mít o dost lepší motivaci to pro vás dělat tyhle videa. Jako ono se to nezdá, že od toho času s tím je vždycky strašně moc. Takže tak, snad mě chápete ho. A ten odběr teda prosím, dejte ho. Moc rád. No takže. No a další věc, za kterou bych vám teda chtěl poděkovat, je 100 000 zhlédnutí. Jo, dali jsme 100 000 veřejných zhlédnutí a jako já jsem za to neskutečně vděčný. Dejme tomu, že no prostě dejme tomu, že je strašný kůl za to, že jsme dali těch 100 000 slednutí. Neskutečně to pro mě znamená, hodně to pro mě znamená. A pak jako si to vážím. No a doufám, že někdy dáme třeba 1 milion slednutí. Oho. To bychom mohli. Takže sledujte moje videa a dejte odběr. Ne, by the way, teďka jako, že 200 odběratelů určitě se pokořit bude za to jako fakt speciální speciál. Jako ten si fakt nechcete nechat ujít, takže dávejte co odběry. A ať máme 200 a bude to fakt speciálně. No a hype 1 000 odběratelů, no. Snad to dáme. Okay. Co to? Co to je? No. To jo. Takže, ještě jednou bych vás teda chtěl poprosit o ten odběr, protože pak jako ten speciál za 200 odběratelů, a bude pak jako hodně dobrý speciál. A sakra. Takže prosím, dejte ten odběr. A ať si můžeme dát ten speciál. Tak no, asi nikdo nechce slyšet moje kece o speciálu, ale stejně jsem dal. OK, no,
No no, to by bylo z toho videa asi všechno, no. Sakra. To by z toho videa bylo teda všechno. Já děkuju, že jste se koukali. A takže, těším se na vás u nový, a těším se na vás teda u další, u novýho videa, který vyjde. No a nasledanou, no.